je to za pitomost? Pitomost říkáš? Kovový blesk, nejrychlejší koště na světě. Pro mě. Pozoruhodně se podobáte svému otci. Byl také tak neuvěřitelně arrogantní, když se naparoval. Můj táta nebyl opilec. A ocenil bych, kdybyste laskavě dal svou hulku dolů. Pomsta je sladká. Byl to jejich přítel. A zradil je. Do toho vám nic není, že ano, Potre? Expecto patronum. Cože vytrzí malý... Expecto patronum! Napadl z učitele. Jo, vůbec nejsi nebezpečnej, že ne? To je smrtonož! Až mě najde, zabiju ho! Jak to se mnou mluvíš? To budeš ty! Oho, on mě zabil mě. Zabili tu. A zabil. Nejenže zabil. On ho zničil. Jeden prst. To je všechno, co z něj zbylo. Nic víc. Vlastně mám ale štěstí. Madame Pomfreyová říkala, že ještě minutu nebo 2 a mohl jsem přijít o ruku. Ztráta končetiny vás neomlouvá. Byl jsem to já! To nejde. Brumbal by pak odsoudili k smrti. Nezavdejte jim záminku ublížit.